Tak dneska se koupil domek, dostali jsme klíče a už dneska vkročit první nohou, teda jestli tu teda odemknu jako s těmi šikovností. Aha, mu se tam někdo dobejval. Aha. Tak, Dingo byl první. Tady to voní dřevem. Svítíčko svítí. To je hezký. To je hezký. Tady vidíme a jsme z okna. To krásně voní, co? Hele, kočičky. Na přivítanou. Na přivítanou. No. Světlo máš? Světlo máš? Kde, ukaž. Svítíčko sluní. To asi potom uděláš víc těch žárovek. Jasně, to si potom... Já jsem si vzal ty krabice. Máš nějakou představu, kde bude nějaká místnost? Samozřejmě. Jo? Já jsem původně chtěl tamhle v tom rohu koupelnu. Jo, v tom rohu koupelnu. Jo. Ale tady bude asi okno další. Protože... kde zapadá sluníčko dneska? Tamhle. No takže vlastně, aby šlo sluníčko, tak by mělo být tady na té zdi. Ale Dingo byl první. Dingo, miláčku, jsme doma. No. Ty plastový okna tě závidí. Jo. Ale a ten... Když ono, ty vole, oni budou pracovat, ty vole, víš co, ono to taky není prdel, ty plastový okna, já teda nejsem jejich zastáncem. Jaký? Bruce Box, hele, mouchy, ty vole, hele, první vražda. Druhá vražda. No to okno si asi nedá otevřít, viď? Dá. Nedá. To otvíráš tady? Nedá. A jo, nedá. Nedá. To je blbý. Hele, tak já jsem chtěl tamhle se slagám, že se prodává dům z toho. A to je to. Jde dolů. Prodám dom. Už neprodává dům. Jdi pochuj. Tak, takže. Jdi na chuj. Dům už je prodaný. Už je prodaný dům. Už je nový majitel. Nový majitel. Tak je to. Tady máme novýho majitele, hrdýho majitele. Hele. Václav Václavovič. Václav Václavovič, Hepčinger z Burkina Faso. Jo. Butýrky. Nový farmář. Co dělá? To patří tam, kde... On tam chytil tohle penku a on se taky nepracoval. A tady máme česko-ruskýho psa. Tak ne. Tak. Spasiba.